Ahoj. Šimózy a ostatní. Tak. Začínám pomalu zakrmovat. Dneska v sadu a tady už proběhlo nějaké léčení. Na vrchu jsem jim dal krmítku nějaké nezjištěný, jestli je vystaví nebo nevystaví. Tak to zkontrolujeme. Vystaví ještě ochotně. Vzhledem k tomu, že tady k těmto nemám krmítko, jsem se nechal inspirovat od všichni pečínkovi. Takže nějakou misku. A pak dám cukr a vodu akorát. Dostaneme zjistě na kraj. Nechávají jedné půlky. Zase místo. Naše malé dělíčko na sobě a pot. Vodu. Ty volničky po strnách nějak jako už pohodlně loučku. Přijímá, to bude zásobní, ten je těžký teda. Zanesená chlupčina. Po krajích rodový všechno vnáší tak dobrý. Já si potřebuji teďka vidět. Hezký kopříček. Trošku hustší. Vzhledem k tomu, že se nechodím na oddělky. Oddělky. Ale častěji, tak to když tak ještě doplním, respektive budeme si tu větší misku. To nemusím tak často do ní hodit. Kočky natopily. Celku fajnové. Potřebuji hodit úplně dole. To tam je. Zkontroluji až tak za týden nebo v polovině srpna. Jak celkově kladou, protože kladli tady víceméně pěkně.